Dnes si připomeneme dobu, ve které šla československá ekonomika ke dnu. Dobu, kdy se lidé uvědomili, jak moc je důležité šetřit a příliš neutrácet. Dobu, která se v pravidelných cyklech stále opakuje. Ekonomická krize zasáhla naše území už několikrát. Naposledy letos na přelomu roku 2008 a 2009. V dobách totalitního režimu byl ale přístup k dramatické situaci zcela odlišný. Vznikla takzvaná odborářská miliarda, do které se zapojila také Ústecká Spolchemie. Podstatou celé akce bylo především pomoc státu víc krize s čistým štítem. Zkrátka a dobře, lidé, kteří pracovali ve státních podnicích, přicházeli s novými nápady, jak co nejvíce ušetřit. Pro Spolchemii to znamenalo zajistit výrobu chemických látek co nejefektivněji. To, co dříve dělali tři lidé, zvládl jeden. To, co dřív bylo takzvaným vedlejším produktem, se stalo najednou součástí výroby. Zní to až neuvěřitelně, ale chemička to skutečně dokázala. Chemička v těch 70. letech se aktivně podílela a zapojila se do toho celostátního hnutí odborářská miliarda. To je právě spousta těch závazků z různých pracovišť a jejich vyhodnocování a plnění. A v té době bylo významné ve Spolchemii to, že se už potvrdila pozice oboru výroby umělých pryskyřic. Poslechněte si teď jeden z projevů tehdejšího předsedy závodního výboru ROH právě k odborářské miliardě. Pomůže nám to správně pochopit, jak moc bylo důležité, aby lidé dokázali téměř nemožné. Čtvrtá plenární schůze vyzvala odboráře v naší vlasti k tomu, aby přispěli na pomoc ekonomice 1 miliardu korun, kterou ušetří na vlastní náklady. To, že pracovníci chemičky vzali výrobu doslova do svých rukou, dokazuje jednu podstatnou věc. Lidé měli pocit, že pro stát je potřeba udělat skutečně maximum, abychom se měli všichni dobře. Dnes je to spíš dogma, ve své době šlo ale o komunistickou ideologii. Ta doba se nesla vlastně v duchu spousta různých závazků a hnutí. Z poloviny to samozřejmě bylo dáno tou propagandou v té době, ale musím říct, což vypovídají třeba ty kroniky kolektivů, že to bylo často velice upřímné snažení těch lidí něco na svém pracovišti vylepšit. To, že se práce stávala součástí tehdejších pracovníků Spolchemie, svědčí i tyto záběry. Lidé totiž spolu nejen pracovali, ale chodili se také bavit na večírky a dokonce jezdili na rekreace. Soudržnost jednotlivých pracovních skupin dokládá i kronika, která z té doby zůstala. Scházet se taky po práci, na pivo, dojet si někam na nějaký výlet, a o tom svědčí potom zápisy v těch kronikách. Jako domnívám se, že to, co vypovídají ty kroniky, se nedalo úplně těm lidem nadirigovat ze zhora, že to z velké části vypovídá o jejich snaze něco pro tu továrnu přinést a udělat. Odborářská miliarda alespoň ve Spolchemii znamenala nejen pomoc finanční, vedla ale také k zdokonalení výroby. Za prvních 9 měsíců, kdy se hromadně šetřilo, dokázali v chemickém závodě uspořit přes 9 milionů korun. A to už je pořádný balík peněz. Neuvěřitelné, co se dalo pro zachránění státní pokladny všechno udělat. Důležité je ale připomenout, že doba nepřála soukromníkům ani kapitalismu, a tak veškeré nadplánové peníze šly do kapes především tehdejších vládních činitelů. Na banány se i po tomto úsilí stály fronty dál.
Každá doba má své, a tak nechme pro dnešek bilancování, ať si každý udělá svůj obrázek sám. Důležité je, že jsme díky filmu opět nahlédli pod povrch minulosti. Příště opět na viděnou.